Mauctá šlechto, tak mě tu máte. Kaiser mě pověřil, abych vám vysvětlil, jak ty naše fortelní mašiny rozhecovat. Začněte klidně dřevěným madlem. To nebude žádná věda. U prosklený stovky nebo padesátky zasuňte ze spodu kalený sklo a zasichrujte ho lištou na dva šroubky. Žádný násilí, ať vám neprdne. Pak vybalte teploměr. Protáhněte ho dvířky a těsnící gumičkou ho upevněte. Fertik. Nezapomeňte ze všech částí udírny sundat všechny ochranné folie i tady z odkapové misky. Misku naplňte pískem nebo solí přibližně do výšky 2 cm a pak ji vložte do prvního fochu nad ohniště. Pak se můžete pustit do přípravy ohniště. Abyste do něj vložili elektrickou spirálu, vysuňte nejprve vzduchovou klapku a pak spirálu zasuňte do ohniště. Celé ohniště pak vložte do udírny a nechte ho vysunuté na maximum. Dřevěnou drť nasypte do misky a vytvořte tak 2 až 3 cm vysoký základ. Pak již pricněte vodou. Gro toho všeho je mít štěpku hezky vlhkou, ale zase dejte bacha, ať nemáte v ohništi rybník. Otočte regulátorem na spirále na maximum a vložte ohniště do udírny. Přibližně po 10 minutách by měla štěpka zadoutnat a to je ta správná chvíle k tomu stáhnout výkon spirály na polovinu, přidat štěpku, špricnout a šup s ohništěm do udírny. Nezapomeňte nechat otevřenou klapku komínku. No a jakmile máte udírnu hezky vyhřátou, zpravidla od těch 60 do 80 stupňů, můžete lifrovat proviant. Tak raušovní uzení.